20 minut. Ale můžu si dát jeden řízek? Nemůžeš. Takhle malej, že bych si ukol. Martine. Jenom tohle, hele. Je, mě to zůstalo v A ruce. to, kde to bolej? Ne, tak dobře, tak ne. Jo. Jo? Olej je tam. Jo, ty jo. Já budu krmit Peťu, ne Karol. Já si beru tebe, Peťo. Peťo, já si vyberu tebe, jo? Já nebudu jíst, ale. Dobrý, tak já si vezmu Pluta, jo? Pluto, můžu si vzít tebe? No, takže Marci, já budu krmit Pluta, jo? Pan to mi poradil, ať Nebo si jdete jenom Nanda? jsem si do prdele. Jako rozdělit, nebo si jdete jenom Nanda? Rozdělte to do Kolik jich 12 míst. No, Peťa, no dobrý. Je dobrý, já jsem tě tam Někdo chtěl už měl, teď Karol dneska, ať si neberou, že to rozdělíš naraz, aby bylo na všechny. Marťas, uklíčku. Kolik lidí mělo? Prosím, hop. Ještě jednu. A hop. Já nevím, hele. Já si myslím, že nikdo neměl... To měl, takže kolik nás je? 11. No to si spíš strč Tam někam budu jinam. nakládat, jo? Jo? Já. A nebo 5 já a 6 ty. Ahoj, Tony. Lásko moje. Jdu na záchod. Nic, nic. Výborně. Je mi ctí vás obsluhovat. Děkuju. Potravou trošku. Je mi ctí vás obsluhovat, pane. No, Výborný. Akorát? aby se akorát ne dneska ještě. Je mi ctí vás obsluhovat, pane. To rád slyším. Tak to máte být. Že jo? No. Co pak to ještě máme? Asi tak před 400 let, no, asi tak před 100 lety ještě sloužili černoši bělochům v Americe. Nyní v Čechách v roce 2001 slouží běloši černochům. 2006. A jo, dneska 2006. Let's see